Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a pro dnešní video jsem si připravil, že si zahrajeme Where is in Fortnite. Se mi ukáže nějaká část mapy ve Fortnite a já budu muset učit na té mapičce, kde to přesně je. Budu moc rád, když pak napíšeš do komentářů třeba, jaký jste měl skóre, nebo co si stipnul, jestli bys byl blíž nebo dále. Budu moc rád, když dáte po tohle video lajčík, odběr, nebo když si mě hodíte do support creatorů, prostě potržítko Martin. Ne? A taky každý den se snažím streamovat na Twitch TV, lomeno prostě potržítko Martina. A budu moc rád, když dorazíte, hrajem tam různé hry s chatem, sola, jiné hry, takže určitě přijď. A to nebudu dál obkycávat, jdeme na to. OK, takže jsme přímo tady, půjdeme asi si dát vlastně 7. a 8. season, protože 7. a 8. season je fakt season, které mě strašně bavily, takže ty lokace tam spíš umím. OK, jsme tady, tohle by mělo být Happy Hamlet. To by mělo být Happy Hamlet, když se řekl bych, že tady je ten někde ten záhyb, ve kterém jsme. Tady, podle mě tady přesně nějak jsme. Tady. Schválně, 5 metrů. No, to jsem měl nechat tam, kde jsem. Hej, já bych byl úplně přesně. Kdybych to neposunul, jsem úplně přesně. 395 pointů je krása. Ne. Ale, co to je? Co je s těma stroma mapa, bože, udáci stromy, co je s tou mapou? To je to, myslím, že kousek od Pleasantu. Tady vlastně byl Pleasant Park. A tady kousek byly takový ty autodráhy. A autodráha, kde je? Tady byla. Jo, tady byla. A tady vidíme stromy, všechno. Já bych řekl, že jsme tu. Jsme přesně? Cože, 19 metrů? To kde se stala chyba? Co? Dobře, věřím, že bez tak mě se snaží skemnul, abych nebyl nejlepší, protože přece season a Fortnite všechny znám, takže jedu jako bake. Tak určitě. Co tu mám vidět, plus? No teď se bez tak úplně totálně pletu a označím totální kravenu. Ne, to jsme tady, tady určitě, protože tady kus toho občnívá té hory, takže to bude určitě někde tu. Já tipnu sem, to fakt jako nevím, 57 metrů. And you fail. To bylo tam, to bylo opravdu tady, ach jo, co je zas tohle, prosím, hle, nebudu to moc dávat tomu, protože zas budu někde jinde, a jsem 2 metry, oh, nice. No, tak tuhle lokaci jsem docela letěl, Frosty Flights, nevím, už je to fakt dlouho, schválně, 11 metrů zrovna je docela, jako tady, ale to zas, já nevím, mně přijde, že oni to mají spíš špatně než já. Co máme dále, pana krále? Jo, tak to vím, kde je. To bylo kousek od Pleasantu, který máme tady. Tady nahoře byly košíky a takové ty čtyřkolky. Schválně, 4 metry je fakt jako maličký kousek. Tady zase vidíme Polar Peak. Tady vidíme Polar Peak, je to hodně daleko teda. Já si musím zapnout větrák, já doufám, že to nepůjde vyslyšet v tom videu, jenom je totální vedro a tady asi umřu. Počkat. Super, no tak to půjde slyšet. Tady je kousek Lazy Links, takže musí to být kousek od Lazy. 298 frozen patties later. Já jsem to našel, já jsem chtěl říct, abych řekl, že to je možná tu. Na to, že jsem vůbec jako chvilkama nevěděl, kde to je, tak jsem to typl na 9 metrů, což je strašně krásný a cítím se jako fakt jako borec, že tu mapu znám, jo. Tak, teď tady máme, jo, to je přímo to je přímo Loot Lake, víš takhle? No a to je moc blízko to záhybu, ne? I když to zase líbí oko, nula metrů, já jsem to typnul úplně na milimetr skoro, fakt jako skoro na milimetr. Hezky pěkně! Tohle je kousek od Paradise. Zkusím to random typnout. Ale vy mě zabijete, když to typnu totálně blb. Někde. Tady. Cože? A jo, to fakt bylo tady, no. Tady je vlastně ten konec, co jsme viděli přece. Nevadí, teď jsem to zkazil jednu tu a mám. O, lama! Já se vidím normálně ve Fortnite. Oni normálně udělali screenshot rovnou se mnou. Yeah, that's pretty true. That's true and yeah, that's true. Jo, tohle bude jednoduchý, to vypáže. No, to je zase jednoduchý. Tady je želvička. Tady je ten roh vlastně. Tady je ten roh, tady je to kamenité. My jsme tu o kousek od toho klacku. A tady vlastně máme hned tohle. Jo, tady jsme, ne? 7 metrů je víc, než bych čekal. Typnul jsem tak 2, ale
Jo, my jsme fakt jako blízko. Dali jsme 4800 pointů za 10 her. Když tak, jestli mě někdo z vás překoná. Hej, ještě jednou bouchnu do toho mikráku. Jinak jestli mě někdo překoná, určitě mi to napište dolů do komentářů. Fakt mě to zajímá, jak se na tom vy a jak dobře znáte tu mapu. Tak, OK, night mode znamená vlastně to, že budeme mít jen takovou lampičku, já vám to rovnou ukážu, jo. Tady vlastně mi říká, že mám dát F-ko, já když zapnu F-ko, tak tady mám takovou pidi lampičku a můžu se vlastně dívat jenom takhle ve tmě, jo. Takže je to takový těžší, to tady tě, abych řekně, typnu to sem, nemůžu nic zkazit, 39 metrů, je to dost, ale bohužel jako bez baterky už jsem nic neviděl, myslím, že zatím si vedu dobře, protože to je někde, určitě musí to být určitě tady, OK, musí to být určitě někde tady ten roh mapy, protože když se podíváte, tady jsme úplně na rohu, nic tu není, jenom shooter, takže bych typnul, že jsme tu někde. Je to spíš na stonu, i když jako tady se zas, kdo nevidí, tak zase se vidím jako na dlažbách, takže jsem to typl tady, jo. Nevadí, bohužel to rybí oko dělá takový efekt. Tak, tady už jsme byli v light modu, takže to možná, hej, to bych možná mohl dát i úplně na metr. Schválně. Třicet, OK. To nebudem to komentovat, OK? Jo, tuhle lokaci si pamatuju, tam jsem jí dvakrát landil za celou dobu. Jsem na téhle lokaci byl fakt jako dvakrát. Tohle, už nemáme baterku. To je teď risk, ale. Buď to bude tady někde. Tady. A nebo že by to bylo tady? Nevím. Schválně? 26 metrů je to hodně, ale na to, že jsem viděl okolo jako fakt nic, tak jsem to typl fakt pěkně. A jdeme dále pana krále, jak by řekla moje oblíbená youtuberka. Tak dále pana krále. Pane bože, to si děláte ze mě srandu? Jo, to je kousek od Loot Lakeu. Tuhle lokaci, jako Loot Lake si samozřejmě pamatuju. Je někde zde. OK? No tak to ne. To se budu normálně soudit. Nesouhlasím s tím. Ta aplikace nebo ta hra nechce, abych vyhrál. No joke. Jo, to je ryba. Tohle bude určitě tady. Takže tady někde jsme. Víc co ne... Zas 40 metrů zas. Já jsem blb. Proč já jsem se přes tu baterku nepodíval víc. K tuhle lokaci jsem párkrát byl. Tady jsem párkrát byl. Hip. Jo, tady bych řekl. Jo, tady. Schválně, jak jsme na tom. 5 metrů actually. Hodně pěkný. 5 metříků je fakt kousek, takže krásně. Počkej, jo, to je, ale jo, to je zase ta. To je zase Loot Lake, jenom jak to je, myslím, že nějaká ta devátá zóna až. 14 metrů, to je docela dost. Já fakt končím. Řeknu, že končím a doslova mě to dalo nějaký konec mapy. Na konec mapy mě to dalo. Tady budu. Ne? 9 metrů je pěkný. Popravdě, ohodnoťte v komentářích 1 až 10, jak dobře znám season, teda chapter 1, ta season 7, myslím, že až 9 tohle je. Tu mapu fakt znám jako na milimetry. Dám, co je tohle? To je zase roh nějaký mapy, oni mi to chcou fakt udělat nejtěžší. Jo, počkej, to je někde tady. Tu nemám šanci tipnout, no už nemám ani baterku. Ukončíme to tady, jak jsem blízko, 60 metrů, to je zlý. Uznám si to, nebylo to špatný, za 10 her dát v night modu 4700 bodů. Pochopte se v komentáři, jak jste to vyzvládli, jestli si to někdo zkoušel se mnou. Já děkuji, že jste zkoukali tohle video, budu moc rád, když hodíte dolů like a odběr, nebo když navštívíte můj Twitch. Twitch TV, lomeno prostě potržítko Martin. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a zatím zdar. Po třetí natáčím tohle video. Jestli mi nepůjde záznam, tak se asi střelím.